Už více jak 10 let působí v městečku Pecka dětský divadelní soubor Smajlík. Soubor vede Ivana Nosková a stalo se už tradicí, že každý rok nastudují nové představení. Letos to byla pohádka Kočičí štěstí a její premiéra proběhla v neděli 30. června na nádvoří hradu Pecka. Nastražte uši, naježte pousky, kočičí příběh se začíná. Král se prý trápí, co si hormotí, co je toho smutku příčina. Mňau, mňau, všechno se dozvíte, mňau, mňau, jen poslouchejte. Jak pohádka vznikla, to už byla otázka na vedoucí souboru a režisérku v jedné osobě Ivanu Noskovou. Pohádka vznikla úplně náhodou, protože děti na mě chtěly hrát o kočičkách. Takže já jsem hledala ve scénářích, našla jsem starší scénář, který jsem trošku vyškrtala, upravila a přepsala jsem to na kočičky, takže všichni jsou kočičky a kocourci. A pomohli mě v tom ohromně pan zvukař, samozřejmě, který k tomu dodal nádherný zvuky, potom Eliška Palflímen, která složila všechny písničky a hudbu. Pak jsme oslovili pana Zlatníka, houslistu, který nahrál housličky k tomu, pana basového kytaristu Morávka, ten zas tam tvrdil muziku basovou kytarou. A všechno jsme to s úžasným Tomášem Stuchlíkem, naším zvukařem a našema dětičkama naspívali, dali dohromady a dneska teda děti tleskali skoro po každý písničce, takže se to určitě líbilo. Královnou bude Lotynka. Co jste povídali? Že vaše dcera bude královnou. No všemže, ale až po mé smrti. Ne, ještě za vašeho života. Vysvětli to mé Staleno. Královnou budíš ta, jejíž vlas má barvu zapadajícího slunce. Jak dlouho trvalo nastudování nové pohádky? Připravovali jsme to jedno pololetí. Od ledna jsme začali a dneska je teda premiéra, takže na pololetí jedno. Každý čtvrtek se scházíme a letos teda mám ohromnou radost i z toho, že vždycky kostýmy šila paní Jana Krchová a teďka se přidali i některé maminky některých dětí, což mě hrozně potěšilo a jsme prostě takovej tým a parta, jak jsme dlouho nebyli a co jsem slyšela ohlasy diváků, tak je to znát. Jak je složité celé představení ozvučit, to nám pověděl mistr zvuku Tomáš Stuchlík. Je to trošku složitější, protože jsou to hlavně děti a ty děti si s těmi porty nevědí úplně rady. Někdy nám mluví, když nejsou na scéně, někdy mluví, někdy zase zapomenou, ale bez těch portů nám to asi nefunguje, protože ty děti ten hlas prostě nedají. Připravili jsme tu pohádku zase jako každou. Připravili jsme ji s paní Eliškou Palflímen-Noskovou, která nám naspívala a nahrála písničky. Ty jsme vlastně nahráli spolu na kytaru, potom jsme k tomu dohráli housle, basovou kytaru a zpěvy našich dětí. Ty pohádky vlastně všechny zpívají děti, které přímo v té pohádce hrají. Takže jsme se s nima, tohle byla vlastně jejich premiéra, a myslím si, že to zvládli prostě statečně a že lidi byli s tím spokojení, s tou pohádkou. Tak, tady je váš nový král Damian. Aláda, král Damian! A tady vaše královna Lotynka. Sláva, a žije královna Lotynka! Jak bylo, přáním hvězd. Děkuji paní Ivaně Noskové, režisérce, vedoucí toho, těch dětiček, protože to je úžasná práce, kterou odvádíš několik let, protože je to nadšení, je to trpělivost, je to odhodlání a je to prostě opravdu nádhera, že někdo se ujal dětí a toto z nich vlastně vydobíde a udělá nám tak radost, abychom mohli zhlédnout takové nádherné představení. Určitě velký dík patří všem dětem,
který měli různé i problémy zdravotní, takže jeden týden mě přišla jedna se sádrou, jiný sundali, přišla druhá a tak to bylo jako jim napínavý to zkoušení. A strašně se snažili, samozřejmě jsou malinký děti, takže některé děti se stydějí, není to s nima úplně jednoduchý, ale dali to úplně všechny a ještě to počasí k tomu opravdu náročný je veliký vedro, takže opravdu klobouk dolů. Hrozně moc bych potřeba poděkovat opravdu zvukaři Tomáši Stuchlíkovýmu, nejenom pro jeho techniku, kterou nám poskytuje, bez ní prostě by to nešlo, ale pro tu obětavost a že najde ten čas, který ho má pramálo a opravdu s tou naší bandou divadelních bláznů to takhle to podniká a jezdí a vždycky je kruce a vždycky je v dobrý náladě a suprovej.